Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u dalšího videa. Máme 13. dubna, to znamená, že náš kanál slaví výměsíčí. Něco jako výročí, akorát se to nevztahuje k roku, ale k měsíci. To znamená, každý 13. den v měsíci si připomínáme, že 13. prosince roku 2020, ano, byl tenhle kanál založen a vyšlo na něm první video a od té doby vychází každý den jedno. A já se vždycky snažím natáčet na výměsíčí nějakou zajímavou mapu třeba, ale přiznám se, neodolal jsem dneska a i když včera ve středu vyšlo video z GeoGuessru, z MapRunneru, ještě teda v době, kdy tohle video natáčím, tak to video ještě nevyšlo. Nevím teda, jaké byly reakce, ale já jsem neodolal a rozhodl jsem se, že si na výměsíčí zase zahraju Map Runnera. To znamená, uvidíme, jaké mapy to dneska nalosuje. Máme za sebou 10 dokončených runů, 6 bylo v prvním videu, 4 byly v tom včerejším. Je to stále obsáhlejší a obsáhlejší, to znamená, že těch runů bude velmi pravděpodobně postupem času ubývat. Tak, co si tady dáme? Evropská hlavní města na 3 minuty, to není špatný. St. Patrick? Tak já si myslím, St. Patrick, to je docela, ano, ještě tady ten nápis, my budeme v Dublinu. Někde, třeba tady, okrajovější, no tak bylo to, hele, tady, St. Patrick's Cathedral, no tak to se možná mohl lokalizovat, 3000 energie nepotřebuju, circle nebo direction marker si dáme, stadiony na 2 minuty, jo. Tak to se přiznám, že nevím, EcoHT, jo, my jsme někde, kde je azbuka? To je problém. Pro mě teda aspoň. Protože tady teda doopravdy nevím. No, já bych to viděl třeba na Srbsko. Tím mě teda napadlo Bulharsko. Bg, dobře, tak nic. Tak, jsou tady hory docela, že třeba tady. Kousek nahoru. Ale dobrý, 88 km není moc. Nepotřebuji 2000 energie, dám si distance marker dvakrát, protože tady bych byl hloupý, kdybych si ho vzal jenom jednou. Tak, Severní Amerika na 30 sekund, oj. Guadalajara. Guadalajara. Já jsem si myslel, že je víc na sever. Dobrý. Dobrý. Je teda pravda, že jako Mexiko, Severní Amerika, no, možná bych se trošku hádal. Direction marker dvakrát, určitě. Nápověda anebo knihovny? Nápověda. Koda, Bienvenidos, Tartagal. A budem teda v Argentíně. Ale město Tartagal v Argentíně. No hele, já si můžu dát direction marker. Je to na sever. Ještě, ježišmarja, až takhle na sever, Tartagal, fakt tady je. Tak, distance nebo direction, dám si distance.
Jo, kdybych si dal Direction, tak jsem si mohl jít přes hlavní města. Takhle musím na 3 minuty. World, no move. Oslo. Dobrý, tak to je ještě v celku dobrá nápověda. Jsme někde u Osla. Oslo je směrem na jih. Což není tak překvapivé. To znamená, my budeme třeba tady. Ještě blíž k Oslu jsme byli. Nevadí. Circle Marker mě pošle na evropská hlavní města, ale já si dám Second Wind pro jistotu, kdyby náhodou, tak abych měl záchrannou brzdu. Evropská hlavní města. Tak, co pak tady máme? Budapešť. To by měla být Budapešť, asi se nepletu. Jsem teda v Budapešti nikdy nebyl. Takže se omlouvám všem, že to tady nepoznávám. Nebo respektive nedokážu to konkrétně určit. A tady je centrum, myslím. Já se koukám na západ. Což sedí, jsem na tomhle břehu. Ale ne, to není potřeba ani zaměřovat, bylo to víc tady na sever. Tak. Circle Mar, já si dám asi 2000 životů. A nápis na minutu. A nebo klus, dám si klus. Sice 3 minuty, ale no move. Pohodě. La Multiani. La Multiani. To bude Rumunsko. Check out Timișoara. Dobře. Tak to si myslím, že by nemuselo být tak těžký. Že Temešvár máme tady. Budeme někde asi uprostřed. Jo, dobrý. Jenom 2 energie dole. Distance marker. Já jsem měl jít přes známá místa, ale Asii nechci. To znamená, že si dám ty stadiony. Ne, že by se mi do nich nějak extra chtělo. Tyjo. To je nápověda. Tak z tohle se teda přiznám, že nepoznám nic. To znamená, půjdem po nápovědě. Jak jsme daleko třeba z Mexika? 12 000 kilometrů, děkuju. To znamená dost. Jak jsme daleko ze Španělska? Třeba 3 000 kilometrů. A jak daleko jsme třeba z Ukrajiny? 1 500 kilometrů. A směr z Ukrajiny? Jih. To znamená, my budeme možná někde v Ankaře? 1 500 kilometrů. Ještě níž, na Kypru jsme byli. Circle marker, ale jo, můžu si ho dát. Architektura. Jejdamane, tak téhle hře se snažím vyhýbat. Itálie. Máme na to minutu. Poste telegrafy. Jsme někde v Itálii, spíš bych řekl sever Itálie. Ale nějaká nápověda třeba, že by tady byla co? No, Südtirol. Takže my možná budeme někde tady, v Meránu možná. Ne, bylo to Bolzano. Ale 24 kilometrů není nic hroznýho. 2000 energie asi si doplním a dám si 2 minuty vlajky. To je dobrý. Ty jo. Tyhle arabský s
tím mám, přiznám se, trošičku problém. Kuwait to není, ten vypadá jinak. Ale já si zkusím. Tady nejsme. By to bylo Jordánsko? Jo, v Amánu jsme byli. Tak, 3000 energie, super. A teďka architektura anebo ptačí pohled. Trekra určitě chtít nebudu. Ale já se sem dostanu i přes ta ptačí oka, ale dám si architekturu asi, to bude možná klidnější. Britský Union Jack. Máme 2 minuty. Upřímně řečeno, tohle mi moc Velkou Británii zatím nechce připomínat. Oamaru. Jako upřímně, mě by to táhlo třeba na Zéland. Si možná dám distance marker Oamaru. Oamaru, fakt, že jo, je tady. Možná jsem si ani ten tu nápovědu dávat nemusel. Jo, dobrý. No, ta vlajka tam byla taková pomuchlaná, takže nebyla moc dobře vidět. Kam budu chtít jít? Přes Town Squares. To znamená, direction marker mě tam pošle, dám si circle marker. To vypadá jako maďarština. Budem někde v Maďarsku. Já mám no move, OK. Nikoret, fajn. Teďka, jestli je to Budapešť, mohla by být. Nenapadá mě žádný jiný maďarský město, který by mohlo být takhle velký. Tak někam vyloženě do centra. Jo, kousek. 600 metrů. A já půjdu přes centra měst, to znamená, dám si distance marker, town squares. A poslední mapa v tomhle kole. Tady je ten vizuální smog dost silný. Ale že by tady byla nějaká užitečná nápověda. São Francisco. To znamená, že bychom mohli být v Brazílii. Jsou tady tečka BR někde? Jo, už bych to mohl zakliknout, co? Je otázka Brazília nebo někde jinde, nevím. Brazílie to byla, ale bylo to město Marabá. Neslyšel jsem o něm v životě. Ale máme to. První dnešní run dokončen a za nějakých 14 minut, no prodlužuje se to, prodlužuje. Takže Famous Places určitě. Wow. Classic Open Air. Ty brďo. Mně napadá Vídeň, ale ta to nebude. Budem někde asi
v Evropě. Berlín to byl, Berlín. Já jsem tam viděl němčinu, ale na Berlín jsem si tam nevšiml žádných rozmazaných oken. Takže hlavní města určitě bude další mapa, ale já si dám Circle Marker třikrát. Hlavní města. Červené vlajky. Chvilku jsem si myslel, že jsme v Číně, ale pak mě to přešlo. Jsme někde, kde se mluví španělsky. Jsou tady žluté SPZky? Jsou. To znamená, možná budeme v Kolumbii. A jelikož je to hlavní město, tak mám dojem, že jsme mohli být v Bogotě. Třeba někde tady. Dobrý. 11 kilometrů, to není tak špatný. A teď, kudy já budu chtít jít? Big cities velice často bývají chytáky. Ono se to jmenuje Big cities, ale vyhodí vás to na nějaké polní cestě. Takže to ne. Půjdeme přes svět. A třeba tenhle, oni jsou stejné, takže... Tečka KE? Že bychom byli v Keni? Jo, jsme v Keni. Tak to je dobrý. Kenia jako není malá, ale Nairobi, Fashion Mall, takže bychom byli přímo v Nairobi. Bylo ještě lepší. Jo. Ani na kilometr vedle. Fajn. Jump. A půjdeme přes vlajky. Já vím, že vlajky mě dokážou vypéct někdy, ale tohle by se stát nemělo. To by měl být Island. Teď jde jenom o to, jestli dokážu lokalizovat, kde jsme. No. Olavsvík. Hotel. Což jako mohl by být i název města. Ale... Asi to nebudu hledat. Píchnu to někam sem k Reykjavíku. Tady to bylo. A je to Olavsvík opravdu název města. Tak. No, byl bych hlupák, kdybych si tady využíval skok na tohle. Zdám direction marker. A evropská hlavní města No Move na 2 minuty. Hotel. Imperial. Jo, vypadá skoro jak double decker. Bedford Place. Union Jack. Ale proč tady nejsou? Dobře, autobus má žlutou SPZku, tohle taky, taky. Jo, dobrý, tak asi to bude Londýn. Někde třeba tady. 150 metrů, tak tohle jsem nečekal teda. To byla hodně velká náhoda. Severní Amerika, no to bude hezký. Takže distance marker dvakrát. Tak. No Move. The Art Brick. The Art of the Brick. Kansas City, čtu dobře. Je to asi jediná nápověda, kterou tady dostanu. Tak zkusíme Kansas. Kansas City. Někde tady třeba. Wow, 200 metrů, to je hodně, hodně velká klika. Energii nepotřebuju, dám si direction marker, i když. Chci jít přes vlajky nebo hlavní města. Zdám direction marker a půjdu přes hlavní město. Tak. To je Řím.
Zase pod kilometr, jsem spokojen. 2000 energie, ať chci nebo ne, OK. Santiago Rengo, San Antonio. Možná jsem neudělal úplně dobře, protože Santiago je v mnoha městech, státech. Kterým směrem máme slunce? Tamhle. Slunce je, řekněme, na severozápadě. To znamená, že my budeme na jižní polokouli. Dobře. Tím pádem padá Mexiko. Já, kdybych si dal direction marker třeba odsud, tak jsme na jih. Dobře. Zkusím direction... ještě jednu vzdálenost, třeba odsud. To znamená, že my budeme někde tady. A vzhledem k tomu, kam to ukazovalo, tak budeme někde tady. Zkusím. 600 kilometrů, to bude někde tady. Tam nebyl tam San Juan? Ne, San Antonio. San Rafael, San Luis. Zkusím. Jo. Santiago bylo bráno tohle. To mi připadalo až moc okaté, ale nakonec to tak bylo. Tak, direction marker, evropská hlavní města. 30 sekund no move rozhodně ne, půjdeme přes aspoň minutové. Žluté SPZky vzadu. Mauerstraat. To mě láká na Nizozemí. To znamená možná Amsterdam. Všude cyklisti, to taky odpovídá. Já myslím, že asi nemusíme už dál studovat. Budeme někde tady třeba. Druhá strana, skoro 3 kilometry daleko, ale dá se to. Tak, distance marker, požární stanice. Fíha, 30 sekund. Ty brďo. Nlo, jsme v Nizozemí. Požární stanice Brandwehr. Fakt netuším. Třeba u Nijmegenu? Ne. Tady to bylo v Zandvoortu. Těžko říct, podle čeho jsem to měl poznat. Možná tam byl někde nápis, jenom jsem si ho nevšiml. Mountains anebo ptačí pohled. Ježišmarja. Tak zkusíme circle marker. A 3 minuty na hory. To je super. Jako hezký, to... To jo. Ale kde? To zkusím píchnout takhle. Distance marker. Sud, 3000 kilometrů. To znamená, že bychom byli až někde tady třeba. Hezky. Tak já to píchnu do Kostariky. Ne, bylo to v Salvadoru. Ale mi docela pomohly ty nápovědy tady. Dáme si 2000 energie a Evropu 3 minuty no move. Což bude veselý. Zvlášť, když dostaneme takovouhle lokalitu. Víte, co jsem udělal? Já jsem kliknul na myši na tlačítko zpátky. Jo, když jsem kliknul dopředu, tak mi to poslalo správně zpátky. Dobře, tak to by bylo zachráněno. A teď, kde je tahle hrůza? Tady bych se teda jako v noci fakt bál. Že mě někdo podřízne.
Co někde již Balkán, že bych zkusil? Dobře, Balkán to asi bude. Nemusím asi moc zaměřovat, takže já to píchnu někam třeba sem k Soluni. Jo, byla to přímo Soluň. Dobrý. To dopadlo líp, než jsem čekal. Tak. Amazing places nebo Asie. Direction marker, protože určitě neumřu, když mám 8600 bodů a Amazing places. Tak. Jsme v Ghaně. Podle černé pásky. Ale kde konkrétně, to fakt netuším, takže píchnu to někam třeba sem. Dobrý. Kousek od Kumasi jsme byli. Tak, to bychom měli druhou dnešní hru hotovou. Druhý dnešní run. Máme za sebou 26 minut. To znamená, že se dáme ještě jeden. Ale vidíte, jak se to prodlužuje. V prvním videu jsme dali 6 ranů, ve druhém 4 a dneska dáme jenom 3. Town Squares nebo Clues? No move, ale. Já to zkusím. Jsem trošku možná zbytečně zariskoval. Ozark Juniors. Tyhle klobouky bývají v Bolívii a Peru, jestli se nepletu. Já to píchnu do Peru. Třeba tady Juliaka. Takže byli jsme v severní Argentíně. Tak koukám, že móda těchto těch klobouků přesahuje hranice těch dvou států, které jsem zmínil. 1000 energie si určitě doplním. Tady je to prašť jako úhoď. 2 minuty no move na vlajky. Botswana. Tady není moc o čem přemýšlet, žádná další nápověda. Nemusí to být hlavní město, takže já to hodím takhle třeba do Rakopsu. Nebylo to tak špatný, 200 kilometrů vedle. Tak, já budu chtít jít přes náměstí, to znamená, dostane mě tam i ruční brzda na záchranu života. Tak, náměstí. Jejdamane, tady asi pohřeb. Baranka. Peru, Peru, Peru. Už jsem se přeřekl, jsem málem řekl Mexiko. Dobře, takže jsme někde v Peru. San Ildefonso Baranka. Fakt netuším, kde. Je třeba tady někde. Dobře, skoro 500 kilometrů vedle, ale aspoň máme stát. 3000 energie nebo direction marker. Půjdu přes hlavní města určitě. To je neoficiální. Tohle fakt vůbec netuším. A nemám nápovědu, což je blbý. Že vůbec. To bude možná Černoch, ale možná turista, to se strašně blbě odhaduje. To se ani neodhadne, když možná je to, možná jezdíme vpravo. Takováhle stavba. Že bychom byli Afriku mi to nesedí. Tak někde ve Střední Americe třeba, v El Salvadoru, Santa Ana, Capitals, takže San Salvador. Byli jsme v Oceánii. Byli jsme na Palau. Tak, 5000 bodů, ani to, ne, ani jsem se nestačil rozkoukat. A já půjdu přes 2000 energie, to se mi bude hodit. A hlavní města nebo nápověda? Půjdu přes hlavní města asi. Tohle je Amsterdam, to je jednoduchý.
někde u nějakého chrachtu budeme. Můžu zkusit, kterým směrem běží. Téměř přesně na východ. To znamená, to bude třeba některý z těchto těch. A nebo taky ne. Byl to jeden z těch menších, já jsem si jich nevšiml. Tak, distance marker jezera. To bude zajímavá mapa. To jezero je kde, prosím, pěkně? To je tohle? Pěkné. Ale vůbec netuším, kde jsme. Máme jenom dva distance direction markery. A 2 minuty na hru. To není moc, upřímně řečeno. Churrascaria Goncalves. Abych to viděl na Brazílii někde. Dobrý, Brazílie to bylo. Na to teda sebralo 2400 energie. Upřímně řečeno, budeme doplňovat. Vlajky. A Farský ostrovy. A u fotbalového hřiště. To znamená, možná půjdeme v Torshornu. Ale fakt nevím, kde je tady fotbalové hřiště, takže to odklepnu a jo. Jenom 3 energie dolů, to je v pohodě. Distance marker dvakrát si dáme. A vlajky na minutu, Brazílie. Akorát těžko říct, kde jsme. Jsme někde v Brazílii a mám na to minutu. Jsme u nějakého letiště, bych řekl. Já zkusím Brazílii. Ne, Rio. Rio to bylo. Jejda, mané. No, budeme doplňovat. Musíme doplňovat energii, protože tady už to začíná docela být nebezpečné. Hlavní města. Šmaria, pano. Ty brďo, a ještě je to takhle fotosféra. To bude někde v Africe, ale... Kde? Já budu muset použít nějakou nápovědu. Zkusím distance marker... 3000 km. Druhý distance marker... 3000 km. Možná, že bychom byli v Rwandě? Nebo v Burundi? Zkusím Burundi, Bujumburu. A já jsem skončil. Teda zachránil mě Second Wind, ale upřímně řečeno teda, nejsem si úplně jistý, jestli teď přežiju. Protože na to, abych přežil, tak budu muset tady získat 2000 energie a jít přes třeba Nautiku. Big Cities fakt nechci. Ty jo, tak tohle bude ještě hodně těžký. Ježišmarja. No. A teď jako baborať, fakt. Protože tady s jedním životem je bez šance. Můžu zkusit pár nápověd. Je to na jich. Je to tímhle směrem. Ještě tímhle směrem.
Proč to vůbec zkouším, když stejně těch pět, když stejně mi to ten bot nedá? Ještě dál. Nevím, no. Třeba tady. Ještě dál. 240 kilometrů, no a skončili jsme. Mám to zkusit ještě jednou. Zkusím, zkusím. Aby jsme nekončili negativně. Dáme si Evropu na minutu. To se jako můžeme pohybovat jenom po tomhle nádvoří? To snad ne. Protože to mi teda jako sežere strašný množství energie. Benedikto. No jako latina může být všude, že jo? To Leonardo Michelangelo. Já to zkusím Florenci třeba. Byl to Řím. No. Direction marker. Dejme tomu. Evropská hlavní města na 30 sekund. Uf. Suomi? Viděl jsem dobře? Mohlo by být. A tady teda nějaký nápis. Johan Sederholm. Teda doufám, že to bude někde v Helsinkách, někde třeba v centru. Jo, dobrý. 200 metrů. 2000 energie. Doplním si, protože tady se fakt může stát cokoliv. Hlavní města na 30 sekund. No, začíná to být těžký. Hele, tady jsme už byli. To je Bogota. Někde tady na jihu to bylo. Pamatoval jsem si to. Tak dál. Distance marker. Hlavní města na 3 minuty. Tak. Tohle bude Jižní Asie. Lao. Že jsme byli v Laosu? Mohlo být. Tomu by odpovídalo i to písmo. To znamená ve Vientianu. Někde třeba tady? Dobrý. Nebylo to tak hrozný. 2 kilometry. 1000 energie nepotřebuju, distance marker, circle marker si dám. A clues 3 minuty s nápovědem, s pohybem, takže asi tudy půjdu. Kuok Min Bank, Incheon International Airport, Seoul Station. Dobře, to by mohla být docela dobrá nápověda. Že my budeme někde tady. Jak to tady bylo napsáno? Incheon International Airport a Seoul Station. Netuším. Dám to někam takhle zhruba na půl vzdálenosti, když tady je letiště. Tady jsme byli, bylo to v Soulu. Ale 32 energie dole, to je v pohodě. Distance marker, 3 minuty svět. Izrael,
Dobrý. Tam je výhoda, že není moc velký stát. To znamená, potřebuju jenom nápovědu ohledně města. IL, jasně, to mě až tak nepřekvapuje. Problém je, že já tady možná nebudu mít dost nápisů v latince. Tel Aviv nebo Jeruzalém? Zkusím Tel Aviv. Jo, byl to Tel Aviv. 1000 energie, nepotřebuju direction marker. A půjdeme přes nápovědu, asi jo. Tak, kde je ta nápověda? Aha, Novi Sad. Novi Sad, to je tady. Někde tady třeba. Dobrý. 2,7 km. Circle marker. A Big Cities. Teď to je ta mapa, o které jsem hovořil, že bývá zrádná a často vás hodí třeba někam mimo civilizaci. Tak uvidíme. Dobrý, dobrý, tady se to povedlo. A jsme Pare. Pare je pro Jižní Ameriku, protože ve střední je Alto. Medical Center. Jsem nechtěl. Máme ještě minutu a půl. San Pablo. Miraflores. Mám pocit, že je město, ale nevím kde. Tsunami, OK. To není úplně lákavé. Peru, dobře. To je dobrá nápověda. Že velmi pravděpodobně budeme v Peru. Kouknu, jestli tady je ten Miraflores. Když mohla by to být Lima, protože tam bylo varování před tsunami, že jo? No, já to asi zkusím odbouchnout. Byla to Lima. Dobrý. Tak, kudy já budu chtít jít? Přes hlavní města nebo Evropu? Circle marker se bude hodit. Hlavní města Evropu dáme na 2 minuty. Hlavně kvůli tomu, že mám víc času. Albánie. Nemusí být to. Hodně rozmazaných. To vypadá jako, kdyby jsme byli i jo, v Německu. Dobrý. Takže Blermeny. Ale kde v Německu? Hotel Alfa Tyrol, dobře. Indická restaurace, to mi moc nenapoví. UPS, Bekeraj, Imbiss. Tamhle cítím, že by mohlo být centrum. Bývá už jenom 1 minuta. Turkish Airlines. König Pilsner. Přiznám se, že
Langelaubem. Jako někde v Německu budeme, ale jestli to je Mnichov? Nebo Norimberg? Hanover. 3000 energie dole, čekání nemrkne. Circle marker. Asi tu archit, ale na půl minuty jenom. Ježišmarja, to je blbý. Ale pak tady budu mít 2000 energie, to znamená, abych se mohl relativně rychle vyhýlovat. Hongkongu. Circle marker. Ne, Hongkong to není. Rychle přemýšlej, co by to mohlo být. Singapur. Úplně na opačnou stranu jsem to kliknul. No, Singapur mě nenapadl. 2000 energie a požární stanice. Pak už by to nemuselo být těžký, protože dám požární stanice, neumřu. Vlajky bych mohl zvládnout a oceány, no. Tak co, hasiči Vratimov, jsme v České republice, super. Ale nevím, kde je Vratimov. Mídlárna, Frýdek, Místek. Frýdecká Vratimov. Pazderna, zdravím Lukáše. Ale Vratimov tady teda zatím... To je mimochodem docela slušně těžká lokalita pro někoho, kdo není Čech. Vratimov. Nenajdu. Tady na sever, tady byl Vratimov, on je... Já už jsem to teda považoval za Ostravu. Ale dobrý, 48 energie to sebralo, to je v pohodě. Distance nebo circle marker. Distance. Vlajky. Djibouti? A teď teda ještě kde je Djibouti? Tady? Jo, dobrý. Tak to už bych... No, ještě můžu umřít. Pořád ještě můžu umřít. Oceánie, ta je velká. Tak. Welcome to Amazon něco pavilon. Tak, to je hezký. Ale kde mají v Amazonii takovýhle pavilon? A počítá se do Oceánie i Nový Zéland? Ne. Děkuju za odpověď. Co Austrálie? Takže jsme v Austrálii. A jelikož je to poslední hra, tak si to můžeme dovolit. Já si tady dám distance marker třeba v Melbourne. 650 km. Distance marker v Adelaide, 4 km, takže jsme v Adelaide.
někde třeba tady. Jo, tady máme zahradu. No, tak. 2,4 km. Máme to. A hotovo. Uf. Tak. Můžu si setřít pod čela, dokázal jsem to. Video má teda 50 minut. Omlouvám se všem, ale vypadá to teda, že pokud to takhle bude růst dál, tak příště už asi dáme jenom dvě mapy, nebo respektive dva rany. Každopádně vám moc krát děkuju za to, že jste se koukali. A nejenom dneska, ale i v předešlých dnech, já to říkám vždycky, když máme výměsíčí, že je taková příležitost poděkovat vám za to, že tahle videa pořád sledujete. Moc si toho vážím a doufám, že se tady takhle budeme scházet ještě hodně dlouho. Mějte se hezky a zítra zase u dalšího videa se budu těšit. Na viděnou.